Ahoj, já jsem Vořek. Já jsem Tomík. A teď vám ukážeme kouzlo. Pokud taky máte takovouhle oválku, tak by vás tohle video mohlo zajít. Za prvý, rozlepte si obálku. Takže, za prvé takhle vemte obálku a normálně plně rozlepte, jako by nic. A když ji rozlepíte, uvidíte tam následující věc. Za druhý, stříhání. Tak jo, protože teď je docela velká šance tady to kouzlo zkazit, tak dávejte pozor, kterou čáru stříhat a kterou ne. Takže... Tady tu jo. Tuhle taky. Tuhle čáru taky. Dál po okraji, tady trojúhelník. Tady dál, tady rovně nahoru, tady i po obloučku dolů. Dál, po obloučku nahoru a jste tam. Takže ještě jedno. Tady rovnou čáru až nahoru, kulatou dolů, rovnou čáru, tady vystřihnout trojúhelník, rovný čáry, trojúhelník zpátky, rovnou čáru nahoru, kulatou dolů, tady ten kousek a kulatou nahoru a jste tam. Takhle vypadá finální tvar. Za třetí. Přehybávání. Tak teď je třeba tady ty patičky přehnout dovnitř. Tady jsou takový pomocní čárky na to. Tak teď je třeba tu krabičku přehnout, aby byla zavírací, ale nesmíte ji přehybat napůl, protože z druhé strany tady ten nápis by měl zůstat na hřbetu, to je asi 1 cm. Takže nejdřív tu krabičku vemte a přehněte ji tak, aby okraj tady té pacičky, tady té pacičky byl vevnitř toho přehybu, přesně na kraji. To je asi takhle. Tady zůstává 1 cm mezera. No a pak si to otočíte a ten hřbet se přehne podél tady té pacičky úplně stejně z druhé strany. Tady zase centimetr zbyde. Za čtvrtý. Lepení. Tak a teď pacičky přilepíme. Vezměte si nějaké lepidlo, co máte doma, nebo si ho koupíte někde v papírnictví. Lepší je tekutý lepidlo, ne takový ty v těch tubičkách, ty pevný. To jsem nevzal moc dobrý lepidlo. Tyvo, já jsem fakt nevzal dobrý lepidlo, pořeku. Za páté, vypalování. Takže tady v Budějcích nám pěkně prší. Aby jsme se zahřáli, tak si něco vypálíme. A vypálíme si to tak, že si vemte to CDčko, který jste našli v obálce, dejte ho do své mechaniky a tady pod tím videem najdete, co vypálit a jak to vypálit. Za šestý, zastrkávání. Tak a teď, když máme vypáleno, tak si všechno můžeme dát do krabičky. Takže CDčko patří sem, tak se to tam zastrkává. A skládací buklet, mapka, alba patří sem. Tohle těma čárkama rům. Tak a kouzlo je hotový. A jestli říct ještě jednou, že já jsem to zapnul později. Pokud náhodou jste obálku nedostali, nezoufejte, protože brzo pod tímhle videem přibydou odkazy, kde si budete moct stáhnout to album a poslechnout ho. A pokud si krabičku složíte, posílejte fotky svojí složené krabičky, protože se na to moc těšíme.